Já spal celou noc? To zase byly sny. Nebo nebyly? Ráda lidi inspiruju. Není jich mnoho. To je Aluko. On chrání. Mám ho! Ano, vítejte zpátky v reklamním pekle, do kterého se občas dostanou i dobrý reklamy, které jsou jenom špatně umístěný. Třeba na seriál o ženě, která spáchala sebevraždu skokem pod vlak s billboardem tady. Snad jenom pekelná náhoda. Co k tomu dodat? This is insane. Všichni souhlasili s Gordonem. Taky souhlasím s Gordonem. No. Špatné umístění. Co už náhoda určitě nebyla, je tahle reklamní rada. Co ti pomohlo se vyrovnat se smrťou blízké osoby? CBD elektrická cíka od Technoté firmy. Aj kvapky CBD, aj CBN na spaně. A ok, tohle je pravý peklo. Jak by tohle asi vypadalo v realitě? Prosím tě, co se děje, jsi takový smutnej? Teta mi umřela, tak moc nevím, co teď. No tak si dej CBD elektrickou cígu a dej si taky CBN, PNG, JPG, ČSSR, VHS, VZP, kapky na spaní. A když použiješ kód Lenka 20 do 24 hodin, dostaneš slevu 20... Místo bys ocenil, že ti dávám 20% slevu. A i hudební branže má svý zářezy. Třeba když na otázku, co bys doporučil lidem, co trpí depresemi a úzkostmi, odpovíte... Pustíte si moju hudbu, souvnej klůček vnútornému kludu a zdravému sebavedomiu. Yeah. Podařilo se nám najít univerzální lék na deprese a úzkosti. Přátelé, pusťte si Majka Spirita. Je to 100% lék? Děkuji, děkujem, pusťte si Majka. Dobře, prosím vás, pokud trpíte depresema a úzkostma, nepodceňujte to, vyhledejte odbornou pomoc, tyhle potvory se rády vymykají kontrole. Tím uzavírám okénko duševního zdraví. Kontrole se před pár lety totiž vymklo i umisťování reklamy tady na YouTube, za což může kontextová reklama. Ta má za cíl reklamu přilepit k obsahu, který s ní souvisí, což se ale stávalo i u videí Islámského státu, radikálů nebo neonacistů. V podstatě to vypadalo zhruba takhle. My máme geniální způsob na umístění reklamy na vaši firmu, Stoly od Jarouše. Opravdu jo? My chytře rozpoznáme obsah, který mluví o stolech a tam tu vaši reklamu dáme. Tak to tam šoupněte ten můj spot? Every human being has something of value that they brought to the table. Especially Hitler. No tak pod tohle se podepisuju ty nejlepší stoly na českém trhu. Stoly od Jardy. Co to je? To jste Jardu pěkně vytočil. Ladíme detaily. Ani korunu vám nedám. Ano, kvůli tomuhle skandálu jsou dneska podmínky pro umisťování reklamy tady na YouTube přísnější. Kéž by se inspirovaly i magistráty, radnice a městské části. Umístění je prostě klíč. Nebo chcete-li... Také kvázi klůček vnútornému kludu. Vnútorný klud ale nenastane, když nad reklamou mekáče spatříte billboard o cukrovce. Nebo vidíte hitmana střílet na batole. Případně vás láká nabídka na výhru dovolené s fotkou potápějící se lodi pod ní. A malá kvízová otázka. Jak přirozeně umístit vložky do instagramového postu? Odpověď jakkoliv. Ale ne takhle. Proč? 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 FOMO efekt. Zbývají poslední kusy. Na tento hotelový pokoj se právě kouká dalších 34 lidí, 8 psů a 12 bombatů. Výprodej končí za 8 minut. A zítra začíná znova ještě s většíma slevama, ale to vám teď neřekneme. FOMO efekt. Takzvaný Františkův obdiv Michalových oblepenin. To je teda nesmysl. Nebo snad Františkův obdiv Michálova ochranářství. To je teda nesmysl. Nesmysl. OK, FOMO znamená strach, že vám něco uteče. A reklamy s tímhletím pocitem pracují bravurně. Nejčastěji z uletenek, výprodejů, ubytování nebo na e-shopech. Portály udělají cokoliv, aby ve vás vyvolali pocit naléhavosti. Kupujte hned, což frčelo i v podvodných televizních hrách. Tak jaká autoznačka obsahuje dvakrát písmenko A? Já mám Dači. Dacia. Skvělý. Skvělý, ale ne. Mazda. Není. Tak honem. Přátelé, já vám dám 3 momenty na to, abyste tu byli. Ano? Protože víc času prostě není. A momenty nám jdou dolů, přátelé. 2 momenty. Momenty jdou dolů? To by se rozhodně nelíbilo Míše Jílkový. Moment! Honem, pospěšte si. Tatra to není, ale je to... Je to Lagonda. No samozřejmě. Kdo se to tam ozývá?
No, takhle to mohlo být jednoduché. To nemá vůbec smysl. No, FOMO efekt a jiný nátlakový taktiky jednoduše fungujou, ale já na to dneska půjdu opačně. Přátelé, rozhodně nedávejte odběr. To nevadí, že vám příští týden uteče video. A zvoneček hlavně ten nezapínejte. Ještě by vám příští týden zvonil, to asi nezabralo co. Dejte odběr, momenty jdou dolů, už nikdy vám nenapíše, budete muset do smrti řídit dáči. Lepší? Ne. Dobře, tím, co jste viděli v ukázce. Momenty nám jdou dolů, přátelé. Otevíráme svět triků a podvodů. Triky a podvody. V těch nejžhavějších kotlích se vaří podvodní reklamy. A na ty bacha, protože jsou všude. Býval v nich kelner, pak Leoš Mareš, Jarda Jágr, šéf Česu, Janek nebo i já. Jako Kristián Adamec z Plzně. Forma se vždycky mění, cíl je stejný. Dostat z vás vaše peníze. A jelikož chtějí působit důvěryhodně, často se vydávají za zpravodajský weby nebo e-shopy. Třeba Alzu. Co si děláš, Jirka Buríšek nedávno natočil perfektní video, kde rozebral reklamu vydávající se za Agrofert. Odkaz bude v popisku. A víte, co mě zaujalo? Že v mnohým ten web vychází z šablony, kterou jsme řešili už v 6 let starém videu Šmejdi. Myslel jsem, že blafuješ, ale potom jsem během prvního měsíce viděl 538 tisíc dolarů. To je šílený. To bylo šílený, ale podvody od té doby brutálně pokročily. Často vymizela lámaná čeština z hovoru, který vás kontaktují po vyplnění formuláře. Podvodníci se vydávají za nakupující na bazarech, to dokumentovali kluci z Prahy, za policii na telefonu, nabízí inzeráty na falešný byty k pronájmu, kradou identity. Jsem Kristián Adamec a vydělal jsem 21 tisíc korun. Momenty jdou dolů, momenty jdou dolů, momenty jdou dolů. Různé formy podvodů vedou na podobné místa. Falešný nákupní košík nebo platební brána, kde z vás tahají peníze nebo údaje o kartě, na falešnou investiční platformu, ze který už nikdy nevyberete vklady, nebo program, který po instalaci a spuštění převezme kontrolu nad ovládáním vašeho počítače. S podvodníkem na telefonu, který chce získat přístup do vašeho bankovnictví. A věřte, že je hodně přesvědčivý. První krok je ale právě ta podvodná reklama. Takže buďte fakt opatrní, vždycky kontrolujte adresu webu, ověřujte a... Ježišmarja. Co to je? Zhublále ňadra bobtnají. Jo, to je jenom Patricie Pagáčová zneužitá pro falešnou reklamu na hubnutí. Zatímco v prvním dílu byla plnou zásluhou, tady je v tom nevině. Ale jiný influencerky... Když se jako něco necítím, tak jako influencer. Dobře, jiný ženy podobné reklamy jedou zcela vážně. Například... Naše kapsuly můžete používat aj jako SOS kapsulu při zjedině něčeho tučného. Po konzumací nevhodných potravin dochází k rychlému prečistení těla. Takže vlastně projímadlo? Je tohleto jenom fancy reklama na explozivní průjem? Určitě ano. No to ne. Nebo tequila, která v legendární neoznačené reklamě Andreje Verešové léčila vysoký krevní tlak, cukrovku, osteoporózu, zrychlovala metabolismus a hublo se po ní. Za všechno mohl zázračný kaktus agáve. Sežer mě a budeš žít 180 let. Ty nejsi zázračný kaktus agáve, ty seš prach obyčejný kaktus ryšavý. Kreativita se pak vyřádila v hashtagích. Hashtag healthy drink, hashtag vypálíme bacila, hashtag super alkohol. Wow. Není divu, že příspěvek po reakcích lidí smazala. Slibovat léčivý účinky, navíc ještě u tvrdýho alkoholu, to zní jako klamavá reklama. A ty končí tučnou pokutou. Počkat, tučnou? Nemusíme se bát. Máme přeci SOS kapsulu. Špatné vyznění. Dá na Teresku. Ne, počkat. Dá na te... Ne, dítě tam... Já to vzdávám. U některých reklam prostě někdy úplně správně nevyzní, jak byly myšlené. Jistota v nejisté době. Vazební věznice Olomouc. Přidej se k nám. Člověk by skoro řekl, že jde o nábor vězňů. Minimálně ten výraz dozorkyně na obrázku tomu odpovídá. Přidej se k nám. Pohlídám tě v nejisté době. Kdyby tuhle měli na Mírově, tak bych nezdrhal. Dobře, přátelé, je čas tohle peklo uzavřít a oslavit to hezkou písničkou. Dejte like, pokud se video líbilo, odběr, sdílejte, ale hlavně zpívejte. Ten umí to a ta zas tohle a všichni dohromady dělají reklamu. Ta léčí tekylou, ten zase repem svým, úzkost i depresi snad cígou vyřeším. Tady je brankář, herec, zpěvák,
Tady za 70% tvoří reklama. Do songu vložíš market, bazén, falešnej alzák, karty zmocní se pod vodama. Ivetu k nádraží, pilulku po pice, spánek nám nastraží, Haškova ambice. Ten umí to a ta zas tohle. A já děkuju moc, že se koukáte. Co vy tu jen tak sedíte, nic neřeknete, to vedete pěkně tady ten biznis teda. Či budu stěžovat někde, nevím kde, nic nebudu stěžovat.